Dobrý den, milí diváci, vítejte u rozhovoru týdne. Naším hostem je pan Milan Zacha Kučera, záhadolog, badatel, hledač pokladů, spisovatel a určitě jsem ještě na něco zapomněla. Dobrý den, vítejte u nás. Dobré ráno, ani ne. Prosím, můžete se nám tedy představit, čím vším se v poslední době nejvíce zabýváte? No tak tím, co nám přinesl čas, tak nejvíc teď záhadou zlatého vlaku v Polsku a dalšími věcmi, které souvisí s koncem války. Druhé světové války. Je to dávno, ale pořád je co objevovat. A vy jste vlastně občanským povoláním manažer. Jak jste se k této práci vůbec dostal? A teď mě napadá, že to vlastně není ani práce, že to je spíš velký koníček, hobby. Je to tak? Ano, tu manažerskou práci tu pomíňme, vezmeme tu spisovatelskou. Tak já už od mládí jsem četl u dědy různé ty knížky o hradech a o podzemních chodbách, no a pak už mi to zůstalo. Takže tomu se věnujete už dlouhá léta? Dlouho. Já uvažuji, že jsem s tím začal někdy ve 12, ve 13 letech, tak každý kluk touží vlez do nějakého sklepa hledat. No a někteří diváci už ví, že jste teď vydal velmi úspěšnou knihu, která se jmenuje Největší tajemství Třetí říše. Prosím, můžete nám představit tuto publikaci? Tak ta kniha vypovídá o posledním Hitlerově hlavním stanu. Ono, jak u bitvy, když byla bitva u Kurska a Němci začali tušit, že válka obrátila svůj tok a směr a Třetí říše se začala zmenšovat, tak vznikla potřeba vybudovat Hitlerův hlavní stan někde uprostřed, protože všechny Hitlerovy hlavní stany, odkud se řídili výboje Třetí říše, byly po obvodu. No a tady tohleto nedostavěné sídlo blízko českých hranic, asi jenom 6 kilometrů, mě přitáhlo a od té doby já se tomu místu věnuju. Tak pojďme se více zaměřit na toto záhadné místo, kam asi předpokládám pravidelně jezdíváte, je to tak? Nejenom, že tam jezdívám, já už tam i částečně pobývám, protože jsem se stal členem těch polských skupin, které to kopou vlastní ruční prací. A to místo je určitě zajímavé a dnes už je přístupné i turistům. Nachází se tam takové velké štoly, podzemní, dlouhé chodby, je to tak? Ano, a dokonce některé ty štoly jsou zatopené a v rámci toho, aby lidi z toho něco měli, tak se na části toho komplexu pluje na loďkách. Vážně? I dneska se to ještě dá? No právě, že teď se tam pluje na loďkách. V dobách, kdy my jsme to zkoumali ještě na gumových člunech. A představte si, že plujete 1600 metrů pod zemím a na konci ten gumový člun propíchnete a zpátky musíte po svých tou vodou. Dnes, když jsou plechové lodě a turisti to mají bezpečné, už se nic takového nestane. No a už se vůbec zjistilo po těch letech, k čemu ty štoly a ty prostorné podzemní haly sloužily? No to je právě důvod, proč se kniha jmenuje Největší tajemství Třetí říše. Ono se to neví. Všichni, kdo se trošku zabývají historií druhé světové války, ví, že nacisté byli velmi pečliví. A byť posunovali významy, tak se nachází záznam o téměř všem. Všechna úmrtí v koncentračních táborech jsou popsána, byť je napsáno úmrtí úplně jinak, než se to stalo. Ale tady k téhle kauze není vůbec žádná projektová dokumentace. Takže jsou dvě možnosti. Buď ta dokumentace byla důkladně zničená a od tak velkých staveb musí být minimálně ve třech vydáních, a nebo ji mají někdo z vítězných mocností, ale tím pádem se k ní nikdo nechce přiznat, že ji má. Jestli mají Rusové, nebo jestli mají Američani, případně její veličenstvo anglická královna, to nevíme. Jak je to vůbec možné, že žádná projektová dokumentace nebyla zachována? Není to až moc tajemné a záhadné? No právě, a teď je ještě problém rozsah. Jak taková dokumentace je velká? Prosím, představte si dva železniční vagóny, protože abyste udali podzemí v 7 horách, to je, není jeden komplex, to je 7 hor, které jsou provrtané chodbami 50 metrů hloubce. Tak od toho potřebujete dokumentaci. Tehdy nebyly žádná datová média o rozměru 2 železničních vagónů plných kancelářského papíru nebo toho výkresového. No a tak hledáme 3x2 vagóny někde. A myslíte si, že ještě někdy dojde k odtajnění těch dokumentů, protože je pravdou, že Poláci čas od času nějakou tu indicii vypustí? No, ale já si myslím, že právě, že v Polsku není nic. Polsko nebyla hlavní vítězná velmoc a víme, že obě strany, jak Američané, tak Rusové, tak i Angličané, se po válce na územích, které osvobodili, chovali tím způsobem, tak víme, že Američané si k nám po tajmu šli vypůjčit archiv do Štěchovic, v Polsku si ve Svěradově též něco půjčili Rusům pod očima a stejně tak Rusové se k těm věcem chovali, jako by byli jejich. Takže nepředpokládám, že Poláci by něco měli. Spíš čekejme, že nějakým omylem
se něco objeví v Rusku náhodou, když se budou třeba hrabat v archivu o vinohradnictví, tak se objeví něco takového, to bývají takový ty náhody. A nebo můžeme čekat, že v Anglii uplyne nějaká lhůta a někdo něco odtajní. Případně se podaří některým z polských spisovatelů, jak se teď stalo v jiných případech, podaří z amerických archivů něco dostat stálým otravováním, že jinak se to nedá říct. Musíte vyvíjet stálý tlak a oni nakonec ti Američané občas něco odtajní. V tom objektu bylo použito obrovské množství betonu, což asi muselo mít nějaké opodstatnění. Vy jako odborník, jak to vidíte, jakou máte teorii, co tam mělo teda virus, co tam mělo být vybudováno? No, s tím betonem je to taky velmi široká otázka. Ono mělo být použito obrovské množství betonu, ale podle Alberta Špéra, to byl říšský ministr hospodářství. Problém je, že beton je použit jenom na dvou objektech a na těch ostatních jsou obrovské množství vyražených štol, ale ten beton tam není. A problém je, že těch 70% betonu, které nám chybí, my se domníváme, že tam ještě někde je. To znamená, to, co my vidíme, není všechno, co tam nacisté udělali. A k čemu to tedy mělo podle vás sloužit? Tak já spíš vymenuji ty teorie, které by mohly být. Jedna z teorií je samozřejmě Hitlerův hlavní stan. To by odpovídalo, protože se dochoval i seznam všech osob, které měly mít jaký kamrlík, kde, jakou kancelář. Druhá možnost je, že na konci války nám tady tyhle nedokončené stavby posloužily jako sklad něčeho. Nevíme tedy, jestli víme o všech těch chodbách. Další možnost je, že se jednalo o výstavbu podzemních továren, protože od masového bombardování spojenců vyšlo nařízení, že se německý zbrojní průmysl stěhuje pod zem. Takže i to je možnost. Ale na to jsou ty objekty zase moc malé a nejsou ještě připravené na instalaci soustruhu a těchto zařízení. A zbývá poslední asi nejtajemnější možnost, a to je, já jsem největší fanda, a to jsou laboratoře na vývoj zázračných zbraní, těch odvetných. To by dávalo největší smysl. To místo vlastně leží jen několik kilometrů od našich hranic, to znamená pro turisty je to asi velké lákadlo. Jezdí tam vůbec nějací turisté a co tam mohou teď obdivovat? No, je to 6000 metrů od hranic a já musím říct zajímavou historku, když jsem se pokoušel vydat knihu, tak na Polsko tady není zase tak dobře slyšet. My jsme tu v regionu blízko polských hranic, ale já jako vnitrozemec jsem s tím docela problém. A teprve poté, co jsem uvedl, že je to 6000 metrů od české hranice, jak se mi podařilo sehnat této zemi nakladatele. A Češi, přiznám se, že do doby, než jsem vydal knihu a než vůbec vyšla v českém prostoru, tak o této věci, která ležela takřka za plotem, vůbec nevěděli. Teď už je to lepší. Ale stále jezdí víc Němců než Čechů. Takže turisté tam jezdí, mají tam vstup povolen. Ano, ano. A ty ostatní objekty, které nejsou turisticky přístupné, jsou přístupné takzvané na divoko. Polsky se tomu říká bunkry bez biletů. To znamená jakoby bunkry bez vstupenek. Tam musíte na vlastní triko s helmou a s baterkou a modlit se, aby na vás něco nespadlo. Objekt je tedy velkou neznámou, rozhodně stojí za to asi hledat delší informace. Předpokládám, že pro vás jako pro hledače pokladů je to doslova jako droga asi. Provádíte teď tam nějaký výzkum aktuálně třeba? Teď aktuálně ne, protože je zima. A ještě musíme myslet na naše létající přátelé, to jsou netopíři, oni nám půl roku spí. Takže když spí netopíři, tak my nehledáme, protože pak bychom se dostali do střetu s ochránci přírody. Jo, takhle. Tak pojďme se vrátit k vaší knize, za kterou jste získali nějaké významné ocenění, je to tak? V roce 2013 mi byla udělena cena literatury faktu Egona Ervina Kiše. A mě to svým způsobem sdělilo, co jsem to vlastně napsal, protože já jsem tu knihu napsal, jak jsem netušil, do jakého žánru to patří a teprve tady tím jsem byl zatříděn. A tuhle knihu tady budete představovat i na přednášce našim divákům. Přednáška se uskuteční v knihovně v Klimkovicích. Můžete nám prozradit více? 24.2. v 17 hodin bude v místní knihovně tady. A co bude součástí této přednášky? Tak součástí přednášky bude několik krátkých filmů, aby jsme se mohli podívat, jak to tam vypadá. Bude tam i reportáž, kterou jsem točil se štábem jedné z našich televizí, Primou. A potom tam bude spousta obrázků z podzemí, fotografií a těchto materiálů, které jsou k věci. Takže srdečně zveme všechny diváky 24. února v 17 hodin do knihovny v Klimkovicích. Kniha se velmi dobře prodává. Chystáte třeba i nějaké přídavky, rozšíření publikací? To už za mě udělal trh sám, protože kniha vyšla v prvním vydání, komplet se prodala, vyšlo druhé vydání, komplet se prodalo, teď je i dotisk, ten už taky dochází, takže já nevím, co bude dál.
Dál bude asi jiná kniha. Tak několik svědků ještě vlastně se vyjádřilo, že do těch Sových hor jeli nákladňáky, které byly plné zlata, šperků. Tak co je na tom pravdy? No, s ukrýváním pokladů je to velmi těžké. Tyhle konvoje a to množství konvojů známe i od nás. Je ale potřeba odlišovat historické skutečnosti a reálné možnosti na konci války od toho, co se vypráví. Protože vypráví se toho mnoho, ale jenom málo z toho je pravda. A práce nás badatelů je v terénu zjistit, jak to bylo doopravdy a co z toho je jádro. Každopádně víme, že v Polsku chybí přes 150 tisíc uměleckých předmětů. Některé obrazy jsou v obrovské ceně, třeba portrét krásného mládence od Rafaela prostě do dneška je nezvěstný. A taky chybí úspory všech civilních obyvatel města Breslau, dnes se to město jmenuje Vratislav. To bylo 660 tisíc lidí, představte si, jenom osobní šperky 100 tisíců lidí, jaká by to byla hromada. Co vůbec na takový nález říkají Poláci, jak se k tomu staví? Tak Poláci se k tomu staví, záleží jak do. Každopádně region je velmi šťastný, že se o tom vypráví, protože přijíždí velké množství turistů a objevují pro sebe oblast, do které by asi sami o sobě nepřijeli, která je lákavá, ale dnes máte nabídek hodně. Ale když se na něčím vznáší takový nimbus výjimečnosti a jsou tam tyto záhady a můžete i pod zem a můžete vidět Hitlerův rozestavený bunkr, tak to víte, že to táhne. Vy se zabýváte hledáním pokladů, můžete nám říct z těch nálezů, co vás nejvíce zaujalo, co bylo pro vás nejzajímavější? Nejzajímavější byl asi nález z roku 2009, kdy jsme s polskou skupinou Sověgorská grupa Pošukivavča našli štolu, 280 metrů dlouhou, ve které nikdo od války nebyl a byla kompletně vybavená, jako by si jenom odskočili ti dozorci a vězni na nějaké krátké odpočinutí, nebo nemůžu říct na svačinu, protože bych se dotknul těch vězňů, protože tak, jak byli stravováni, to se prostě jídlem nazvat nedá. A předpokládám, že nejdůležitějším nástrojem při hledání pokladu je detektor. Je to tak? Říkám to správně? Nejdůležitějším nástrojem při hledání jsou mapy a terénní prostě obhlídka. A je potřeba taky používat zdravý rozum. To znamená, chodíte v terénu, díváte se, kde jsou propady. A ten detektor to je až věc z těch posledních. A hlavně detektory jsou málo. Detektory vidí velmi málo pod zem. 2 metry je prostě málo. Potřebujete georadar, potřebujete desítky metrů. A jak se vůbec takovým detektorem pracuje? No tak, když se ptáte na detektor, tak to je podobná práce jako s kosou. Je otázka, jestli ještě dneska s kosou někdo umí. Tak existují vůbec nějaké zásady slušného detektora, protože vím, že kolikrát narazíte na problém v souvislosti s archeologií? Tak zásady jsou jasné. Pokud najdu něco, co má velkou historickou hodnotu, tak to odevzdám do muzea. Zvýší to i mou vlastní etickou prestiž, kterou mám sám před sebou. Ale ne všichni to dělají. Jo, tisíc lidí, tisíc názorů, to prostě já nemohu řídit ostatní, ale je třeba dodržovat, no a začíná to i tím, že pokud někde vyhrabu nějakou díry, tak taky po sobě zahrabu, aby mi do něj někdo nespadl. Zatím moc krát děkujeme, já už teď mohu divákům slíbit, že budeme pokračovat v příštím díle v rozhovoru týdne, takže vás, milí diváci, srdečně zveme.